Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je opět bezpečnostní expert a chodící encyklopedie pan Jan Skalický. Pane Skalický, přeji vám dobrý večer a vítejte opět na vlnách Svobodného rádia. Já přeji dobrý večer vám i posluchačům a děkuji za pozvání. Já jsem si vás, pane Skalický, pozval hlavně proto, že mě tady lidi bombardovali a bombardují otázkami, protože mají strach z mobilizace, co si budeme povídat, mají strach z války. A protože sledují internet, tak vědí, že na Slovensku se při některé debatě, nebo já nevím, kde to bylo, to jistě budete vidět přesněji, takže se ten slovenský premiér Heger jasně vyjádřil, že počítá s tím, že Slovensko bude vysílat na Ukrajinu vlastní vojáky. Na to konto už se na mezi 40 a 50 tisíci lidmi dopisem obrátilo na ministerstvo obrany s tím, že odmítají tu mobilizaci. Oni to mají Slováci jinak, než to máme my. Tak já bych se teďka rád popovídal, abyste nám vysvětlili, jak to mají Slováci a jak to máme my tady u nás. Tak slovenský zákon umožňuje právě to odmítnutí v mírových časech, to znamená jakoby odmítnutí dopředu, než ty události nastanou, což ty Slováci dělají a jaksi zpravodajská komunita se domnívá, že ten únik od Hegera, který upřímně řečeno je to něco jako Zelenský, to znamená, je to člověk zcela zjevně závislý na kokainu a občas asi neví, co mluví. Tam skutečně došlo k tomu v rámci komise v Národní radě, to znamená ve slovenském parlamentu, kdy jednal na výboru s poslancem, s europoslancem, tak Heger se na něj utrhl a víceméně ujistil toho europoslance, že Slovensko jako bude vysílat ty svoje vojáky do těch ukrajinských jatek. A samozřejmě toto video bylo se z toho virálním, běhalo po internetu a já jsem samozřejmě si ho ověřoval, protože v současné době ty dezinformace, o kterých jsem přesvědčen, že odhalovači dezinformací jsou ti současně, kdo jak si ty dezinformace i vytváří, tak jsem si ho ověřoval, takže jsem si sledl celý ten záznam. Slováci mají také záznamy z jednání výborů ve svém parlamentu. Sledl jsem si celý ten záznam, zjistil jsem, že to video bylo zkráceno, ale to podstatné skutečně tam je, to znamená ten výrok toho Hegera, a že ujišťuje toho europoslance o účasti Slováků v tom konfliktu, tam skutečně doopravdy je v originále v tom jednání té rady. Takže se domnívám ale, že tohleto tam uteklo asi záměrně, nebo tam bylo řečeno záměrně, možná právě proto, aby slovenské úřady si mohly dělat databáze lidí, které bude považovat za politicky nespolehlivé v uvozovkách, protože ty poměry na Slovensku jsou, řekl bych, ještě horší než u nás a nějakým způsobem s těmi lidmi bude dále nakládat, ať už je bude sledovat nebo nějakým způsobem je bude omezovat třeba při práci ve státní správě, bude nějakým způsobem uzurpovat ve svých právech. Takže já se nedomnívám, že to je myšleno úplně tak vážně, že by tam ty Slováci jako zasahovali, protože ono to není jednoduché ani na tom Slovensku, ani u nás někoho poslat do války, notabene na cizí území, do útočné války, když se nejedná o obranu státu. Takže spíš si myslím, že to je, že nějakým způsobem ty Slováky právě k tomu vyprovokovali, aby tato prohlášení psali a teďka se vytváří databáze těch Slováků, kteří budou nějakým způsobem prostě ať už v budoucnu perzekuováni, nebo budou pod nějakým dohledem, nebo budou někde evidováni, nebo u nich černá tečka, že se jim nemá vyhovět, nevím, co s tím bude dál, ale každopádně tomu slovenskému režimu jaksi nevěřím ani náhodou, konec konců máme nebo budeme mít za chvilku výročí od úmrtí Jany Teleky, která byla de facto umučena slovenským režimem jako novinářka, mučili nějakým způsobem skoro 20 let nebo 16 let trvalo jí trestní stíhání, které bylo naprosto neuvěřitelné. To bylo víceméně patří někam do Afriky nebo do Turecka nebo někam, že to, co se dělo na Slovensku s touto novinářkou.
máme, no, měli jsme výročí 5 let od zavraždění Jána Kuciaka a jeho snoubenky, kde spíš tento novinář byl zneužit k politickému převratu, nebo ta jeho vražda, byl obětován víceméně jako figurka na šachovnici. Byli odsouzeni pouze vykonavatelé, objednavatelé nejsou dosud známi. Právě ta novinářka pracovala na víceméně na tom rozklíčování, ale díky tomu mučení, kterému byla psychickému mučení, kterému byla vystavena po těch 16 let toho trestního stíhání, tak víceméně onemocněla velmi těžkou onkologickou nemocí a podlehla jí. Takže ty slovanské poměry prostě jsou šílené, máme tam nyní marazmus, čaputismus a domnívám se právě, že to nebylo o tom, že by Slováci rukovali do zbraně, protože konec konců slovenský štát si vyzkoušel, co to znamená jít do války do Ruska, měl tam spoustu zběhů, skončilo to tak, jak to skončilo, že jo, kdyby neměli slovenské národní povstání, tak by byli poraženým státem, stejně jako Německo. A spíš se domnívám, že to je nějaká lumpárna na ty lidi, kteří se teďka nějakým způsobem ozvou a řeknou, že bojovat nebudou. Co se týče nás, tak u nás je to obráceně, u nás víceméně musí ten jedinec být odveden, že branné povinnosti podléhají všichni, ať už muži nebo ženy od 18 do 60, aby vykonával tu službu, tak musí být odveden. Ten nikdo ještě z těch mladých lidí není odveden, protože nepodléhali té vojenské službě. To byla ta novela, nebo ten nový zákon v roce 2004. A tím pádem musel by být pozván k odvodu a teprve poté, co bude odveden do té armády, tak mu začíná běžet 15-denní lhůta, kdy může z důvodu svědomí nebo náboženských nějakých důvodů odmítnout tu službu. Takže to je samozřejmě, to platí i pro vojáka, kterému začíná běžet 15-denní lhůta v okamžiku vyhlášení toho válečného stavu nebo toho ohrožení státu. Tak a další věc, to znamená lidi, kteří buď z náboženských důvodů nebo z otázky svědomí, tam je také napsáno. Ano, svědomí nebo náboženský důvody. Je to paragraf 6. Odmítne tu vojenskou službu, to znamená službu ve zbraní, tak ale to neznamená, že nebude povolán do armády. Ne, vzniká mu pracovní povinnost. To znamená, nejde to o tom, že by nebyl povolán do armády, jde o to, že mu vznikne pracovní. Ten zákon z toho roku 2004 je poměrně civilizovaný, tenkrát nějakým způsobem se neuvažovalo, že se budou dělat takovéhle vylomeniny, které se teďka dělají. Takže vznikne mu pracovní povinnost, ale ta pracovní povinnost stejně de facto dopadá na každého občana tohoto státu, třeba podle ústavního zákona 110 z roku 1998 sbírky o bezpečnosti České republiky vzniká ve stavu ohrožení státu pracovní povinnost prakticky každému. Jo? To znamená, každý může být určen, aby něco konkrétního někde vykonával, co ten stát považuje za potřebné, ať už to bude něco hlídat, nebo někde něco kopat, nebo při nějaké katastrofě odnášet zemřelé. Prostě ten stát víceméně má možnosti v té legislativě, která je tady historická, o který víceméně, protože tady byl klid, tak jsme se prakticky vůbec ní nezabývali a ani mnoho lidí neví vůbec, co tam je, jaké povinnosti de facto na ně mohou dopadnout, tak více ta pracovní povinnost je na každého, ale ten branný zákon explicitně uvádí právě to, že kdo odmítne, ať už z důvodu náboženských nebo z důvodu svědomí, tak na něj dopadá podle odstavce 4 paragrafu 6 ta pracovní povinnost. Tak a teďka jsem měl otázku, co kdyby člověk odmítl právě tu pracovní povinnost, kdyby ho poslali někam, já nevím, do pole kopat třeba zákopy nebo někam do nějaký zbrojovky vyrábět munici. Jsou tam ustanovení o přestupcích, odmítnutí pracovní povinnosti bude přestupkem, bude za to postižen. Postižen, ale jak? Finančně. Majetkově. Ale jako zase, berme to tak, že tyto zákony, je to 5 zákonů, zákon 110, 98 o bezpečnosti České republiky, 240, 2000 krizový zákon, pak je tam 585, 2004 branný zákon, 222, 1999 o zajišťování obrany České republiky a poslední z těch zákonů je tuším zákon, teď mi vypadlo.
tam ještě jeden zákon, 219/1999 o zbrojních silách. Takže 5 zákonů celkem, s tím, že samozřejmě o té bezpečnosti České republiky je ústavní zákon, ten by se musel měnit v parlamentu jako ústava. Ten krizový zákon nedopadá na stavy, kde dochází k vnějším ohrožení státu. To je třeba zemětřesení nebo vichřice nebo povodně nebo něco podobného, nebo krizový zákon, ta pseudopandémie, že jo. Ale potom jsou to ty zákony, na které dopadá víceméně to vnější ohrožení státu, protože ty zákony nemají v sobě nic, co by umožňovalo jaksi nějaké naše české válečné dobrodružství. Oni skutečně hovoří o obraně území a celistvosti a demokratický zásadách České republiky. Jo? Mm-hmm. Takže to je tak další perlička. A takže samozřejmě tyto zákony víceméně tvoří jakýsi ucelený celek té legislativní úpravy v oblasti těch mimořádných stavů, ať už teda těch vojenských, toho ohrožení, anebo těch civilních, co znamená těch průmyslových katastrof, přírodních katastrof. A na každýho víceméně tam jako pamatuje velice jednoduché ustanovení, že když bude něco potřeba, tak je ten dotyčný to povinen vykonávat. Třeba je tam obecně, že zákon o zajišťování obrany ukládá poskytnout věcné prostředky komukoliv. Jo? To znamená, jestliže mám barák, tak mi ho můžou sebrat, jestliže mám auto, můžou mi ho sebrat, jestliže mám oděvy, můžou mi je sebrat. A nemůžou mě sebrat pouze tehdy, kdybych zmrznul. Jo? Takže prakticky, akorát říkám, ty lidi, protože tady byl klid a měli jsme poměrně ještě normální vlády, bych jsme na ně nadávali, tak se tím nezabývali, ale ty povinnosti tam jsou a berme to, že to je normální, protože prostě ve chvíli, kdy je ten stát v nějaký krizi, tak samozřejmě musí po těch lidech požadovat, aby něco dělali a musí mít možnost je k tomu nějakým způsobem donucovat. A pochopitelně ve chvíli, kdy je stát napaden, kdy je stát ohrožen, tak povinností každého občana je ten stát bránit. O tom není diskuze, to naopak. Ty zrůdy, které teďka vládnou ve světě, to prosazující nový světový řád, tak ty nějakým způsobem zpochybňují ty pojmy, jako je vlast, vlastenectví, obrana vlasti a podobné věci a dělají z nás euroobčany a euroovčany a světoobčany a něco všecko. Takže ne, každý samozřejmě musíme bránit svoji zemi ve chvíli, kdy hrozí nějaký nebezpečí, kdy je napadena. Musíme pomáhat svým spoluobčanům, jsou-li nějakým způsobem ohroženi nějakou přírodou nebo nějakou katastrofou. To je jako, já v žádném případě, já ty zákony tady cituju, že co po nás všechno může chtít, ale ne, rozhodně to není kritika, že by to tak nemělo být, ale říkám, problém je, aby ta naše země měla normální vládu, aby měla vládu, která bude hájit zájmy České republiky, aby měla třeba i nějakou zahraniční politiku a nechovala se jako nejponíženější kolonie a tak dál. To je v tom je ten problém. Takže vy jste teďka citoval to, co jsem se chtěl zeptat, protože vím, že za minulého režimu tam bylo, že lidi nebyli vlastníky třeba aut, ale držitelé, právě protože při napadení státu by jim mohli ty osobní auta sebrat bez jakékoliv náhrady. To znamená, že v tomhletom novém zákonu z toho roku 2004 to tam je znova zachováno. No ne, ono to tam zůstává, akorát samozřejmě vy jste vlastníkem toho majetku, ale vy jste povinen ho poskytnout. Ve chvíli, kdy stát už ho nebude potřebovat, tak vám ho uvolní, vám ho vrátí zpět, pakliže to nebude možné, tak vám ho nahradí. Mm-hmm. Ale není to o tom, že prostě nemůžu odmítnout poskytnout auto, nemůžu odmítnout poskytnout nemovitost, notabene, když ji nebydlím, když ji nepotřebuju, třeba já výrobní závod budu mít a někdo z toho bude chtít v případě války udělat lazaret, no tak jsem povinen ho poskytnout a nějakým způsobem prostě být součinný. Ale jak tam to je normální, já se domnívám, že to je ve všech zemích světa, ale hlavně prostě proti tomu člověk nemůže mít námitek, jestliže ta zem to potřebuje, tak jí to dát prostě musí a v krajním případě prostě ten občan je povinen za tu zem padnout, jo? Ale musí to být pro obranu té země a říkám, ta země hlavně musí mít nějakou vládu, která chrání ten stát a chrání ty občany. A je to prostě vláda té země, nikoliv prostě nějaký dosazení loutky, že jo. To je ten problém. Další jste říká, že by mohli nařídit lidem tu pracovní povinnost. Ale to se týká těch lidí v tom
v tom braném věku, to znamená 18 až 60, ne, nebo... A víceméně, kdo odmítne ten, tu, to, to výkon té, té služby, tak samozřejmě na něj dopadá ta pracovní povinnost podle branného zákona, ale k pracovní povinnosti může být povolán každý ve stavu ohrožení státu podle článku 7 Ústavního zákona o bezpečnosti České republiky. To znamená, víceméně ono se to prolíná, té pracovní povinnosti neunikne nikdo. Jo? Nebo být součinnej na eliminaci těch nebezpečí a na obraně té země a tak dále, na to, z toho se prakticky nedá uniknout. Tam skutečně je to povinnost každého, právnické osoby, fyzické osoby, fyzické osoby podnikající. Prostě ve chvíli, kdy ten stát to potřebuje, tak si to může vzít, včetně té vaší pracovní síly. Mužů i žen. Všech ano, samozřejmě, tam pohlaví se nerozlišuje. Dokonce ani ten branný zákon už nerozlišuje pohlaví. To znamená, ten samozřejmě může povolávat k té činné službě, to znamená, nechám se nalejt nebo nastoupím, že jo, v uniformě, tak ten nerozlišuje pohlaví. Konec konců máme, že jo, ženy mají stejná práva, stejné povinnosti. Tak a teďka se ptám na jednu věc. To teda znamená, že kdyby jsme byli napadeni, takže oni by mě mohli... Je, něco nám tam začalo vručet. Už je snad ticho. Tak, že by mohli povolat, abych třeba šel kopat zákopy i mě ve svých 74 letech? Oni můžou víceméně ve chvíli, kdy ten stát vás bude potřebovat, tak vám může uložit povinnost pracovní kdykoliv. Jo? Ale samozřejmě mělo by se přihlédnout k vašemu zdravotnímu stavu, k pohlaví, k věku. Jo, to znamená, třeba vám uloží, že budete něco hlídat a v případě, že tam se něco bude dít, tak zatelefonujete. Prostě je to samozřejmě o rozumu a pochopitelně i o rozumu toho, kdo by vám to ukládal, jestli by to byl starosta z obce s rozšířenou působností nebo nějaký krajský úředník nebo něco podobného. Ale není to o tom, že prostě můžu utéct. Ve chvíli samozřejmě, kdy budu ležet na posteli a bude mi 90 let, no tak samozřejmě asi nikdo nic ukládat nebude a kam jestli to vyslovně ten člověk nebude psychopat, že jo? Takže, což ale bohužel v současné době už taky nejde vyloučit. No právě. Tak a teďka mi řekněte ještě jednu věc, pane Skalický. My jsme se tady už jednou bavili, já bych rád, aby to zaznělo ještě jednou. Tady se chystá celý soubor opatření, já tomu říkám mobilizační zákon, vy jste mě poučili, že to není mobilizační zákon, nicméně tam se je snaha, zatím to není ještě jako v zákonné úpravě, takže aspoň doufám, že bez souhlasu sněmovny se mu může na delší dobu než 60 dnů, nebo na dobu 60 dnů pozvat vláda, cizí vojsko a také bez souhlasu sněmovny na těch 60 dnů vysílat naše vojsko, to znamená i lidi od vedení brance, do zahraničí. To je, tady směšujeme tři věci dohromady, které musíme rozdělit. Tak. My máme v současné době dva zákony ve sněmovně a změnu ústavy ve sněmovně. To, co jste citoval vy, to je změna ústavy. Na to musí být kvalifikovaná většina a zaplať pánbu, tu nemají. Pakliže se nepodaří skorumpovat nebo vydírat nějaké poslance opozice, tak zatím není. To znamená, tohleto záleží na de facto rovnosti a čestnosti poslanců opozice, strany ANO a SPD, jestli se k tomu propůjčí někdo z nich a nebo jestli se někdo z nich prodá. A tohle je věcí ústavy. Pak máme ovšem ve sněmovně tisk 368, což je de facto takový souhrnný tisk, který mění právě ty zákony v oblasti obrany. A pak máme další tisk, který je zákon o financování obrany. A ten bych řekl, že je momentálně asi nejnebezpečnější, protože ten zakotvuje povinnost vyhazovat jaksi na válčení, na tyhle hračky, 2% HDP a více. Plus tam dělá nějaký další, nastavuje nějaká další pravidla, ale nejdůležitější jsou ty 2% HDP a více. To znamená v době, kdy tento stát jde jaksi zu grund a kdy jdeme úplně do řiti,
tak budeme vyhazovat 2% a více. A samozřejmě, protože je to zákon, tak ten jeho platnost nebo jeho účinnost neskončí se s koncem této vlády, ale bude muset být nějakým způsobem zrušen. A protože v současnosti nám ještě probíhá další snaha, to je snaha o vykastrování voleb, prakticky o likvidaci voleb prostřednictvím toho, jaksi pod mlhou toho takzvaného korespondenčního hlasování, prakticky volby skončí, že jo, co si budeme povídat, protože jestliže prostě bude možný poslat nějaký obálky odkud si, kam si, jak si započítat, jak si, tak to dopadneme jako ve Spojených státech. Takže to bude samozřejmě horší, nějakým způsobem se s tímhle s tím zákonem vyrovnat. Samozřejmě problém je ten, že jestliže řešíme, za co vydáme peníze na obranu, tak nejdřív by se měly popsat rizika, pak by se měly popsat prostředky, které na to potřebujeme, a pak by se měly kvantifikovat peníze, které na to potřebujeme, aby jsme ta rizika pokryli. Tady to je v obráceně. Tady se stanoví objem prostředků a pravděpodobně jaksi zahraniční lobbysté nám budou určovat, kam ty peníze pošleme, jakým majitelům Deep Stateu, majitelům těch zahraničních zbrojovek, ty peníze v jakém poměru budeme odevzdávat, a celkem asi není podstatné, co za ně dostaneme, že jo? Protože tu analýzu tady pořádně nikdo neudělal. Prakticky od revoluce se tady nedělala jaksi pořádná analýza toho, co potřebujeme k obraně své země. Takže to je asi to nejhorší, co máme. Jo? Zákon o financování obrany, vyhození 2% ze zákona, katastrofa, prostě hlavně, když odrbáváme ve stavu legislativní nouze, naprosto protiústavním, když odrbáváme důchodce změnou toho zákona 155, 1995 sbírky, jestliže bude fungovat právní stát a jestliže bude fungovat ještě ústavní soud, tak samozřejmě tohleto jim hodí na hlavu, tohle odrbání důchodců s tím, že bylo jaksi ten zákon přijat v rozporu s ústavou, ale uvidíme samozřejmě, já ten ústavní soud v poslední době nějak moc nadějně nevidím. Já taky ne. Ještě další máme tisk, pardon, já jsem vás přerušil, povídejte. Ne, že taky nevidím ten ústavní soud jako nestranný od působení pana Rycheckého v 21. roce v první polovině tím spachantěním voleb, tak já už mu vůbec nevěřím a ústavnímu soudu už vůbec nevěřím. Ono sice tady je precedens, protože něco podobného už chtěl udělat Topolánek a tomuto ústavní soud tehdy zarazil jako neústavní, ale tady o tom pochybuju. Ale chtěl jsem se zeptat ještě, pane Skalický, na jednu věc. Tahle ta vláda, na rozdíl od té vlády Babišovy, už zvedla procento HDP na zbrojení na 2%. No, ona je zvedla, ale toto je, ona je zvedla teď. Nicméně další vláda může dát zpátky 1%, říct, že prostě nebudou tady lidi umírat hlady, ale a zmenší se výdaj těch vyhazovaných prostředků. Ale tato vláda udělala to, že dala do poslanecké sněmovny zákon o financování obrany, aby žádná jiná vláda to udělat nemohla, aby každá vláda byla vázaná těmi dvěmi procenty. Takže nejde o rozpočet na rok 2023, ale jde o všechny další rozpočty s tím, že každá další vláda by měla být tímto zákonem vázána, že vyhodí nejméně 2% na tyto hračky ke škodě důchodců, dětem, invalidům a tak dále. Navíc ale pane Skalický, paní Černochová prohlásila, že vzhledem k té vážné situaci na východě nebo na Ukrajině, takže je potřeba pravděpodobně zvýšit ze státního rozpočtu na 4% financování zbrojení, abychom mohli mít za co posílat tam zbraně. Já se domnívám, že náklady jaksi na hračky pro ministerstvo obrany nejsou úplně totožná kapitola z náklady zahraniční pomoci Ukrajině. To znamená, tam asi paní ministrině úplně zas tak neví, co říká. Mm-hmm. Ale bylo to řečeno o 4%, tam mluvili, ano. Pravděpodobně nějaký lobista zatelefonoval a řekl, že chce ještě prodat nějaký další šrot, že jsem. Takže konec konců viděli jsme pana Babiše, jak podepisoval vrtulníky, aby měl klid. No, ty vrtulníky, to je taky věc teďka. Jak to bude s těmi F-35, 35-kami?
Zatím nevíme. Zatím nevíme. Samozřejmě ve chvíli, kdy se podaří udělat nějaký smluvní vztah, tak to pochopitelně zaváže další vlády a zničí to tuto zem na desítky let. Víceméně, říkám, teďka občané České republiky ponesou neuvěřitelně tvrdé důsledky té chyby, kterou udělali ve volbách, ale neuvěřitelně tvrdé důsledky. Ano, udělali ve volbách chybit hned třikrát za sebou, pane Skalický. Přesně. No a ty parlamentní jsou asi nejkatastrofálnější. Ty jsou nejdůležitější, ty parlamentní, my jsme předtím varovali, bohužel nemáme takový rozsah sledovanosti jako Česká televize a mainstreamová média, takže mnoho lidí, a dodnes jsou lidé, kteří mi píší, proč nadávám lidem, kteří volili ty mladé strany, že oni to dělali, a to jsem zrovna dostal jeden dopis nebo mail, že oni to dělali v dobré víře, že se tam ta strana dostane a aby tady byla změna. Jo, je to, já jsem odpověděl, že to svědčilo o malém politickém rozhledu těch lidí, protože všichni, kdo se trochu chápajícně zajímají o politiku, tak jim muselo být dopředu jasné, že ty malé strany nemají sebemenší šanci překročit o něch 5% nutné ke vstupu do sněmovny, že to jsou vyhozené hlasy. Přesně tak, ale říkám, ty důsledky budou prostě katastrofální, protože žijeme v přelomovém období, kdy dochází k likvidaci toho, čemu jsme říkali civilizace nebo západní civilizace. Ten likvidace je řízená, programová, ten velký reset, nebo jak to nazvat, víceméně je připravován. A hovoříme třeba, teďka jsme se zabývali branou problematikou, to znamená problematikou, která je svázaná s tou nešťastnou válkou na Ukrajině. Nicméně to je zase neuvěřitelně tragická a krvavá dýmová clona toho globálního zločinu zničení naší civilizace. Že? I ta válka je vedená proto, aby především Evropa šla ekonomicky zu grund, dochází k neuvěřitelným věcem. Zítra se má hlasovat v Evropském parlamentu likvidace F-plynů, což je katastrofa, protože pochopitelně to obsahne, to jsou plyny, které jsou používány pro chlazení, pro klimatizace, pro mražení, pro tepelná čerpadla, která se momentálně každému instalují, každému se vnucí tepelná čerpadla, jsou na to dotace. Tak teďka se má odhlasovat to, že se to zlikviduje. To znamená, je to zase další cesta k hladomoru, protože pochopitelně ve chvíli, kdy nebude možný konzervovat potraviny chladem, no tak samozřejmě o ně přijdeme. Takže to jsou nepředstavit, že v půlce února se odhlasovala likvidace automobilového průmyslu v České republice, to znamená opět přenos veškerých výrob do Asie, do Číny. Pro nás automobilový průmysl je 10% HDP, 25% z tržeb za zahraničního obchodu a 450 000 pracovních míst, to znamená naprostá katastrofa, je to deindustrializace této země a jdeme naprosto, já to posluchači snad prominou, jdeme velkým rozběhem držkou do zdi. A tohle ty všechny důsledky prostě jsou důsledky toho, že nemáme tady nikoho, kdo se chová aspoň jako ten Orbán. No, Orbán se chová pro maďarsky na druhou stranu, ale on docela úspěšně spolupracuje i se Spojenými státy, protože nevyloučil, že Maďarsko povolí na svém území zřídit základnu Spojených států, podobně jako jsou už dvě budované, nebo jestli už tam jsou vybudované, v Polsku a na Slovensku. Pravděpodobně na něj někdo něco ví, že jo, co si budeme povídat. To je jednoduchý, jak se to zahřizuje. Jinak, nebo mu hrozí půjč. Konec konců je to asi měsíc, co řešil pokus o půjč a řešil tam nějakým způsobem vyhazování všech důstojníků, zpravodajců a všeho možného, kteří měli závazky jaksi vůči cizím mocnostem. Tam bylo poměrně dost velká personální výměna v Maďarsku, zejména v maďarských ozbrojených složkách. Ano, tam se jednalo půjč, ale teďka jenom pro zajímavost. Včera ve zprávách říkala Soňa Zikmundová,
přesné číslo 850 základen po 90 zemích světa mají Spojené státy. Jo, to je oficiální číslo z oficiálních zdrojů, veřejně dostupných. Mě by zajímalo, kolik základen má Ruská federace, když je to říše zlá. Já vím o třech. Má tři ve dvou zemích, tuším. Ano. Z čehož má jednu na zemi Františka Josefa, to je někde v Arktidě, že jo? Tam, je ta, tam se taky bude, a to se mi taky chci zeptat. Spojené státy teďka mají doktrínu ovládnutí Severního moře, protože se tam objevala ložiska nafty a oni si chtějí tam uloupnout taky a tvrdí, že je nemravné a nepřípustné, aby velkou část toho Severního ledového moře v té Arktidě vlastnili Rusové. Takže se tam cvičí jednotky, na Islandu jsou, a cvičí se tam pro boj v Arktidě, v těch podmínkách. Nemyslíte si, že by se ten boj proti Ruské federaci, protože tady na té Ukrajině to je válka anglosaských zemí proti a NATO a Evropy proti Ruské federaci, to je bez jakýchkoliv oklik. Nehrozí to taky v té Arktidě? Hrozí to všude. Hrozí to všude. Víceméně je to o tom, že ta válka je... je to válka civilizací, není to válka ani rusko-ukrajinská, už vůbec ne, že Ukrajinci jsou pouze vědí. Rusko-americká nebo rusko-anglosaská, já si taky asi nemyslím, že výsloveně rusko-anglosaská, ale je to válka víceméně toho globálního organizovaného zločinu, toho deep stateu, za ovládnutí zbytku planety. Jo? Protože ve chvíli, kdyby dostali ruské suroviny, ruské zdroje, kdyby se realizovalo to, co prostě předváděli teďka na tom summitu v Evropském parlamentu, to rozdělení Ruska na těch 20 ministátečků a to jeho vyrabování, tak by samozřejmě nějakým způsobem k tomu ovládnutí planety došlo z toho důvodu, že by měli většinu zdrojů a ta Čína by nevydržela v té konkurenci. To znamená, tady je potřeba počítat s Čínskou lidovou republikou, která si pochopitelně ty ruské zdroje asi nebude chtít nechat ujít. Konec konců vidíte, že Čínská lidová republika přišla s mírovou iniciativou, která je, nevím, jestli to bylo u nás úplně zveřejňováno, já jsem to radši si vzal přímo z čínských médií, která je pro Rusy poměrně tvrdá, bych řekl. Nicméně Rusové pravděpodobně museli ji přijmout, museli to přivítat. Tam jedním z těch bodů je samozřejmě třeba opakování referend v těch čtyřech nových oblastech. To znamená, že pod dohledem Organizace spojených národů by Rusové museli připustit opakování referend v těch oblastech, která de facto připojili k Rusku, a museli by se zavázat k respektování výsledků. Ukrajina by musela převzít závazek trvalé neutrality vojenské, musela by akceptovat samozřejmě Krym, což otázka, jaké dostane pokyny Zelenský. A je tam samozřejmě další věc, že by se Evropská unie měla zavázat podle toho čínského plánu, že v nejbližší době přijme Ukrajinu. To znamená, Číňani celkem ze smíchem by Evropské unii nadělili tento totálně vyrabovaný stát, aby to zaplatila. Takže uvidíme, jak se k tomu postaví, protože ve chvíli, kdy ten čínský návrh bude odmítnut, tak podle mě dojde k tomu, že Čína začne masivně zbraněmi podporovat Ruskou federaci. Aspoň to na to vypadá. Já už jsem na to taky četl reakci, že tohle ten čínský návrh je především pro Spojené státy a Anglii nepřijatelný, takže Zelenský ten poslouchá na slovo, takže to asi taky odmítne. To je otázka, jestli je nepřijatelný, protože jak si přidělit Evropě, ať zaplatí Ukrajinu, bude znamenat i další oslabení a o té konec konců to byl hlavní důvod té války. Takže
tam by se to povedlo. Samozřejmě otázka je zpětného navázání surovinových toků z Ruska do Evropy. To by si asi Američani chtěli nějakým způsobem ošetřit, aby to nebylo možné. Ale tam uvidíme, nevím. Je to velmi zajímavé, jak to dopadne tohleto, protože podle Bidena už dříve není specifickým zájmem Spojených států válka v Ukrajině nebo na Ukrajině, ale jako hlavního nepřítele oni považují Čínu a neváhali by s ním jít do války podle pana prezidenta Bidena, pokud by Čína nějakým způsobem chtěla zasahovat do Tchajvanu. Dneska nebo včera jsem na nějakém nějakém americkém serveru viděl, že Spojené státy rozmisťují 200 svých vojáků na Tajvanu. Je to samozřejmě pouze formální vojenská přítomnost, ale jde o to, aby ve chvíli, kdy dojde ke konfliktu, tak aby jakoby Spojené státy do toho konfliktu byly zataženy tím, že tam do těch 200 lidí přijdou. Takže k tomu to jednoznačně směřuje. Otázka je samozřejmě, jak se Čína bude cítit silná na ten střet a domnívám se, že ve chvíli, kdyby došlo ke konfliktu NATO versus spojené síly Ruska a Čínské lidové republiky, tak ten výsledek pro NATO by nemusel být dobrý. A samozřejmě nás by to nezajímalo, protože my bychom nebyli. Předpokládám, že prostě tady ty řeči o tom, jak povedeme několik let válku, to jsou prostě plamý plky. Ono taky by mě zajímalo váš názor na to, jak se teďka bude chovat Turecko. Protože Turecko je taková chytrá horákyně. Erdogan to dělá tak, aby na tom vidělo Turecko, což je logické, ale on se jednou přiklání k těm, jednou se přiklání k těm. On by chtěl od Spojených států dodat F-35, ale protiraketové systémy vzal S-400 od Rusů, což teda hrozně naštvalo Američany, protože jim chtěli dodávat ty patrioty. Takže jak vidíte roli Turecka? Turecko je po Spojených státech nejsilnějším evropskou armádou. Ano, a Turecko by neuvěřitelně stálo o to být jadernou mocností. Takže to, že na turecké základně jsou americké jaderné zbraně, mě rozhodně nenechává v klidu, protože by taky Američani o ty zbraně mohli nějak případně nějakého konfliktu i přijít, bych viděl. Takže turecký prezident je samozřejmě maximální prospěchář, slušně řečeno, takže domnívám se, že jeho politika vydírání celého světa bude pokračovat dál. On vydírá Evropskou unii, co se týče vysílání těch vetřelců do Řecka, do Evropy. On vydírá Řecko, on víceméně se chce na úkor Řecka rozšiřovat. On vydírá Spojené státy ve vztahu případné podpory Ruska a on vydírá Rusko v případě, jak si zase s tím, že teda nějakým způsobem by rozšířil tu spolupráci se Spojenými státy, po případě by nějakým způsobem dále umožňoval nějaký nástupní prostor pro případnou agresi proti Rusku. To znamená, já si myslím, že ta politika obecného vyděrače mu zůstane. Mm-hmm. Další taková zajímavá věc, včera jsem to slyšel u Soni Zikundový ve zprávách, vůdce těch muslimů čečenských tam na Ukrajině, on je to snad prezident Čečny, Kadyrov. Kadyrov. Tak ten oznámil veřejně a vyzval všechny muslimy na území Evropy, aby se sjednotili v boji proti NATO. Myslíte, že má Kadyrov nějaké významné slovo v té muslimské komunitě evropské, která je řízena tím velkým muftí, nebo jak se tomu říká, tomu nejvyššímu kněžskému úřadu, který je sídlí v Londýně? No, pokud mě zprávy neklamou, tak Kadyrov se nezúčastnil Putinova projevu z důvodu, že jednal v Saúdské Arábii. To znamená, domnívám se, že ta jeho politická aktivita sjednocení alespoň těch teda sunnických muslimů, tak bude širší. A samozřejmě je to rozhodně riziko pro destabilizaci
Francie, Británie, Německa, to jsou všechno, tam jsou všechno ty sunniční muslimové poměrně hodně zastoupeni. A berme to tak, že ty by těch teroristů nebo těch vysloveně zlých muslimů není tolik, tak mají poměrně velké zázemí, protože jak si mají se kam obrátit, mají kde přespat, mají kde si vzít peníze, kde si vzít jídlo. A bereme to tak, že na eliminaci nějaké skupiny třeba 10 teroristů budete potřebovat půlku policejního sboru nějaké země ve chvíli, kdy se vydají do akce. Jo? Hmm. Takže může to být velmi vážné. Otázka je samozřejmě, jak si uspěje právě u těch duchovních v té Saúdské Arábii a jak se povede těm světovládným elitám ze Spojených států, jak se povede dále naštvat ty Saúdské Araby, což udělali už teďka v poslední době poměrně opakovaně a ty vztahy tam nejsou nejlepší mezi tou muslimskou elitou a těmi de facto těmi zástupci té světovlády. Ano, ano, nejsou tam nejlepší, dokonce jsem se někde dočetl a teďka nevím, někde zahraniční webu, ale nevím kde, už si nepamatuje to další dobu, že se tam chystal jet pan Blinken a oni mu řekli, že tam nejezdí, že ho nikdo nepřijme v Saúdské Arábii. No a on hlavně tam byl osobně Biden a odešel s nepořízenou. On chtěl navyšovat produkci ropy, aby nějakým způsobem strestal snížením cen ropy Rusko a byl samozřejmě vyhozen. Vyhozen, vypoklonkován, takže oni Saudové už jich mají také asi plný zuby. No, myslíte si, že by to mohlo mít tohleto nějaký vliv na bezpečnostní situaci v Evropě a nedej bože u nás? No, u nás asi ne. Víceméně u nás těch muslimů je naštěstí díky jaksi politice předchozích vlád a nekompromisním postojům jaksi předchozích opozicí poměrně velmi málo a ta situace u nás není špatná. Ale tam, kde jsou ty muslimské menšiny velké, to znamená tam Francie, Německo a Británie, potažmo teda ještě třeba Švédsko, tak tam samozřejmě ta destabilizace může dojít velmi rychle. Víte, pane Skalický, já jsem taky četl jakový názor muslimského nějakého toho imáma, který, a teďka nevím, jestli to byl hoax, nebo jestli je to pravda, neměl jsem možnost to ověřit, protože to bylo na nějakém alternativním webu psaném anglicky v Holandsku. Možná jsem to i špatně přeložil, nevím. Ale oni tam tvrdili, že doby, kdy byly atentáty, muslimské atentáty v rámci džihádu a fatvy, třeba nájezdy nákladňáků do lidí a tak dále, takže to byly jenom takové pokusy jednotlivců. Pokud by chtěli udeřit, tak oni udeří naprosto jiným způsobem. Například na zásobování pitnou vodou velkých měst. A tady vidím problém. No, to se ale samozřejmě dá nějakým způsobem řešit. Ve chvíli, kdy budete vědět, že vám jde někdo po zásobování pitnou vodou nebo po zásobování elektřinou plynem, tak jste nějakým způsobem schopnej ty kritické místa, tu kritickou infrastrukturu ošetřit, ohlídat nebo nějakým způsobem kontrolovat. Ve chvíli, kdy se vám po městě toulá parta, proti který nic nemáte, nemůžete jí zatknout, pro policie nemůže pracovat preventivně, že jo? A vybírá nákladák, který ukradne, aby najela někde do lidí, tak to se dělá hůř, protože víceméně ty pachatelé si volí místo, čas, okolnosti toho skutku, který provedou. Zatímco ta infrastruktura prostě ta neuteče, to znamená, tu nějakým způsobem můžete dozorovat, můžete tam dávat technické zabezpečení, kamery, hlídat to. Ale ve chvíli, kdy máte celé to město odkrytý a čekáte, kde někdo někde udeří, tak to je samozřejmě, bych řekl, horší a zákeřnější. Než prostě si ohlídat ty věci, o kterých vím, že si je mám ohlídat. A samozřejmě podle důležitosti, to má velká rozvodna, hlídám víc, menší rozvodna, která když vyletí do povětří, tak to bude menší katastrofa, takže hlídám míň. Ale samozřejmě je potřeba, aby v té Evropě nějakým způsobem byl klid. To znamená, opět je to o tom,
že ten konflikt na Ukrajině, já si myslím, že ani pan Kadyrov nebude se vysilovat a bude si řešit svoje problémy v Čečně ve chvíli, kdy ten konflikt na Ukrajině skončí nějakým aspoň příměřím a nebude vysloveně ta Evropa se chovat tak, jak se chová, to znamená jako nepřítel Ruska zásobující Ukrajinu smrtícími zbraněmi. To znamená de facto, že teďka, jestliže dojedou na Ukrajinu tanky Leopard třeba, no tak pochopitelně bude to zase o důvod víc, aby nějakým způsobem tyto činnosti Rusové, nebo respektive i ruští muslimové, kterých je tam asi 12%, mimochodem opravdu jich není málo, tak aby tyto činnosti vyvíjeli proti Evropě. To, s tím se musí počítat, že prostě akce přináší reakci. Dneska jsem četl na Seznam zprávách, že prý jsou informace z ukrajinské strany, že už byl spatřen na Ukrajině právě v akci Leopard, ten tank. Já mám zprávy naopak od opolčenců, bývalých opolčenců, tuším, že Pušilin říkal, že byl jeden zničen. Dokonce zničen. Takže ty Leopardy už tam jsou. Ale jako je to zpráva od Pušilina, může to samozřejmě nebýt pravdivé, nevím, ale byla to zpráva, kterou zveřejňovali opolčenci. Já jsem to četl na mainstreamu, na Seznam zprávách, které jsou teda úplně, ty tam pravdu nenapíšou, pokud se jim nehodí do krámu, a tohleto se jim do krámu hodilo, takže to tam taky napsali, že už tam jsou nějaký ty Leopardy. Ne, jako ty média je naprostá katastrofa, to je jako tam těžko mluvit, že teďka asi nejhorší třeba žumpa je to Forum 24, kam odchází ten provařený redaktor z České televize. No. Poslední, co mě pobavilo, co spíš na pozvracení, krásný článek nějakého blbečka tam o tom, jak Trikolóře nevyšla manifestace, protože na Václaváku nikdo nebyl, akorát, že Trikolóra žádnou manifestaci nesvolala. Jo? Takže tohleto tam máte, tohleto tímhle s tím zavlažujou lidi. Jo? A tohle, co říkáte tomu, my už tady nemáme právní stát. Za prvé, co říkáte tomu, že jednu učitelku v základní školy, která řekla podle svého názoru svůj pohled na zbytečnou válku na Ukrajině, některý z těch žáků si ji nahrával na mobil, pak ji prásknul, ona byla propuštěna ze školy ředitelem, protože se to nesmí tohleto říkat, jo, a ona se hájila u soudu, a soud dal zapravdu řediteli té školy, že ji oprávněně vyhodil ze zaměstnání, jenom proto, že si dovolila říct žákům, notabene na jejich vlastní otázku, jak se dívá na válku na Ukrajině, tak bezmyšlenkovitě řekla pravdu a stálo jí to místo. Pane Skalický, kam jsme se to dostali? No tak jako, víte co, tady je jeden problém. My jsme v situaci, ve které ještě nikdo nikdy nebyl. Naši rodiče zažili národní socialismus, fašismus, německou okupaci a válku. A byla to totalita, která měla samozřejmě svoje jaksi proporce, svoje konsekvence, byl nějaký vůdce, byla nějaká jeho klika, byl nějaký systém, který to zlo prostě uváděl v činnost a byly k tomu ty věci, které samozřejmě byly s tím spojené, ať už to byly ty rasové teorie, ze kterých potom vyplýval holokaust a podobné věci. My jsme zažili jinou totalitu, to byla socialistická totalita, která zase měla svoje proporce, měla to svoje podmínky, to znamená, bylo to celospolečenské vlastnictví výrobních prostředků a bylo to svázané s nějakým diktátorem, který ovšem nebyl vlastníkem těch výrobních prostředků, byl správce těch výrobních prostředků a správce těch našich duší a toho našeho myšlení a tak dále. A to znamená zase to totalitní myšlení, které nějakým způsobem bylo. A k tomu opět bylo nějaké násilí. Za těch Němců těch poprav bylo hodně, za toho bolševismu
těch poprav tady bylo poměrně málo, ale samozřejmě měli jsme jiné druhy socialismu, ať už to byl stalinský socialismus, anebo to byl nějaké šílenství polpotovské v Kambodži, kde poukázka na to být popraven bylo to umět číst a psát. To znamená, to byly ty šílené socialismy. Pak byly fašismy, které si dosazovala CIA na to, aby mohla rabovat jeho americké státy. To znamená, to byl Batistův režim na Kubě, to byla Argentina, Bolívie, Paraguay a něco všecko, kde samozřejmě také houfně umírali lidé a byl to odporný, hnusný, totalitní fašistický systém. A ten byl zase postavený na tom, že globální organizovaný zločin, mafie, deep state, si tu zemi rabovali a ten dotyčný diktátor tu zemi dostával do jakési zprávy, že si mohl dorabovávat ty zbytky. My tady stojíme před něčím úplně jiným. My tady stojíme před tím, co popsal Lenin v roce 1916 jako imperialismus, jako konečné stádium kapitalismu. A náš problém je v tom, že ta naše situace je daleko horší než těch našich předků nebo naše za těch komunistů, protože my tady máme režim, který řídí současně vlastníci. To znamená, ty skuteční diktátoři, kteří si nasazují ty loutky proti nám, ty jsou současně vlastníky toho majetku obrovského. To znamená, ten imperialismus je to sjednocení moci a vlastnictví, takže už nepomůže to, že tady stateční lidé zastřelili Heidricha, což byl třetí muž třetí říše a asi se to vyvolalo nějakou odezvu, ale samozřejmě to i nějakým způsobem ovlivnilo třeba to nakládání s tím českým národem tady. Tak to nepomůže, protože teďka můžete zastřelit, koho chcete, je to loutka, je to spotřební materiál. Jo? Vlády, Biden, všechno je spotřební materiál, Zelenský, spotřební materiál, to znamená, je to pouze vykonavatel moci skutečných vlastníků a my v této situaci, bo lidstvo v této situaci ještě nikdy nebylo. To znamená, my vůbec nevíme, co bude dál. My máme obrovský problémy se ztrátou morální hodnoty, které tady jsou rozbíjeny hodnotové žebříčky. Já nevím, pan profesor Narita z Yaleské univerzity tady žvaní o tom, že hromadná sebevražda starých lidí bude normální a že možná bude povinná. Máme nějakého šmejda v Německu, který říká, dejte lidem limit kysličníku uhličitýho na rok, který budou moct jako vypustit a pak já nevím co, jo. A pak je asi zabijte nebo něco podobného. To znamená, my jsme, ta nadvláda toho globálního organizovaného zločinu je tak nebezpečná, protože jaksi je sjednocená. Není to ani Hitler, ani Stalin, ani Pol Pot, ale je to sjednocení moci a vlastnictví a vládnutí prostřednictvím loutek, který jsou spotřebním materiálem. Bohužel ani u nás ta naše vláda si neuvědomuje, že je spotřebním materiálem. To znamená, že by měla být velmi obezřetná, protože bude, když ve chvíli, kdy získá, kdy ten globální organizovaný zločin usoudí, že je potřeba je obětovat, tak je klidně obětuje jako kohokoliv jiného, jako nás. Jo. Máme tady problémy s tím, že tady proběh covidismus, pravděpodobně rakouský kancléř byl obětován, protože bylo asi zřejmé, že ten covidismus by tam v Rakousku neprošel tak, jak měl projít, tak samozřejmě se na něj něco našlo a byla tam vyměněna vláda před covidismem. No. Měli jsme tady covidismus jako velký divadlo a teď, když se podíváte na Eurostat, zma na úřední zdroje Evropské unie, tak zjistíte, že za prosinec roku 2022 mělo Německo více jak asi 37% nadúmrtnost. To znamená, že my jsme měli asi 15 až 20% víc mrtvejch, víc lidí zemřelo v prosinci 22, než je průměr 2016 až 2019. Přestože ty lidi mají být mrtví, protože je přeci zabil ten nebezpečný covid, když byli nemocní, starý, tlustý, měli cukrovku a něco všechno, tak jsou přeci dávno po smrti houby. Lidi umírají daleko víc. Začala s tím jedna maďarská poslankyně před rokem a teď se to začíná se bavit tady, že máme neuvěřitelně nízkou porodnost, že nám klesla z roku na rok porodnost o desítky procent. To znamená, co se tady stalo,
nevyšetřuje se to, kde je důvod toho, co se tady vlastně děje s lidma, proč lidi umírají a proč se děti nerodí, proč tady dochází k depopulaci. A to všechno, já to vidím skutečně, že to jsou to důsledky toho, v čem žijeme, co se tady aplikuje, to znamená ten, podle Lenina se to jmenuje imperialismus, podle mě je to nadvláda globálního organizovaného zločinu, podle někoho jiného to může být, podle pana Trumpa to bude vláda Deep State. Hmm. Tak můžu vám říct, že já to mám v rodině, já mám vnuka, dva vnuky, kteří jsou v reproduktivním věku a ten starší, tomu je 31, tady jsem se s ním posledně bavil, tak jsem se ho ptal, tak protože má přítelkyni, chce si ji vzít, je to milá holka, aby se měli nějaký taky děti a on říkal, dědo, já do tohohle světa dítě nepřivedu, protože nevím, jestli by se vůbec dožilo dospělosti. A tady se ten Deep State dělá všechno proto, aby tento názor mělo co nejvíc mladých. Proto se tady podporuje LGBTQ ještě navíc. Proto tady se podporuje feminismus. Podporuje se tady život single. Dělá se tady všechno proto, aby se podrila autorita rodiny jako takové základu státu a aby se ty děti nerodily. No, samozřejmě. Takže nemůžeme se divit, že ta porodnost klesá, pane Skalický. Ale... No, to je otázka, jestli třeba náhodou na to nemají vliv ty pokusy na lidech, ke kterým tady došlo. To je taky možné. Ta maďarská poslankyně vystupovala v parlamentu, je to asi roka něco, tak samozřejmě to do té souvislosti dala. A v současné době ve vědeckých kruzích se o tom začíná mluvit. První, kdo to tady u nás řekl, bylo někdy na podzim roku 2021 profesor Turánek, který víceméně měl na svědomí národa, měl velice zajímavý rozhovor a ten řekl, že jaksi ty pokusné látky, které se tady lidem podávaly, by tento důsledek mohly mít. Samozřejmě on to neví a nevěděl. A teď je to otázka skutečně zjišťovat asi u těch lidí, proč ty děti se nerodí, jestli to je důvod, co vám řekl váš vnuk, anebo jestli to je důvod nějaký biologický, nikoli jaksi z rozhodnutí těch lidí, ale že třeba to nefunguje z nějakého důvodu. A k tomu zase posloužím mailem, který mi poslal náš posluchač. Jehož dcera se nechala očkovat po druhé Pfizerem ve čtvrtém měsíci a potratila. On tam píše, já nevím, jestli to bylo zásluhou té injekce, předtím byla zdravá, všechny kontroly, všechno v pořádku, při té druhé injekci Pfizerem se jí udělalo tak zle a potratila. Tak on mi napsal ten pán, nevím, jestli to bylo po injekci nebo něčím jiným, zkrátka a dobře. Faktem je, že se nechala dvakrát opíchat a potratila ve čtyřech měsících. Teďka neví, jestli bude ještě... Přitom víceméně lékaři chodí kolem těhotných jaksi po špičkách, ty si pomalu bojí dát acilpirín, aby náhodou se něco nestalo, protože samozřejmě talidomid, každý si to pamatuje, co se stalo za tu tragédii. A najednou prostě přijde něco, o čem vůbec nikdo nic neví, jak to funguje, nezná principy fungování, nezná nic a těhotným to podá. Jak se ty hodnoty zhroutily, jak se vůbec to naše jednání tady zhroutilo, jak jsme přestali být profesionální. Jo, my přestáváme být schopni profesionálně jednat, profesionálně se chovat, profesionálně rozhodovat. Je to tak, k tomu se, pane Skalický, ještě vrátíme po přestávce, že máme už 8 hodinu, dáme si přestávku. A vy, vážení přátelé, můžete psát už teď na pana Skalického a k tématu nebo i další témata můžete nastolit na telefon do studia Beta 731 720 756. No a od 14 na 9 potom můžete volat přímo do vysílání. Pan Skalický vám určitě rád odpoví na vaše otázky. Ano? Budu se těšit. Já taky. Takže ve 14 na 9 opět naslyšenou. Je po přestávce. Já volám pana Jana Skalického, slyšíme se? Ano, slyšíme se, ještě jednou dobrý večer. Tak ještě jednou dobrý večer. Pane Skalický, mám tady ještě jeden dotaz ze studia. Nedávno tady byla demonstrace Ukrajinců na Václaváku
A podle videí, co jsem viděl, a podle informací, které se mi od lidí, co tam byli, dostalo, tak tam se byly k vidění nacistické symboly, oslavování Bandery, který je u nás teda oficiálně pořád jako válečný zločinec. A policie nic nedělala. Přičemž před časem jeden člověk zvednul na nějaké demonstraci pravou ruku nahoru a byl stíhán a odsouzen za projevy nacistického ražení. Co si o tom mám myslet? Já se obávám, že ten náš právní stát se rozpadá na prach a že tady začíná být selektivní spravedlnost. To znamená, na někoho právo bude fungovat, na někoho jiného bude právo zneužito a někdo jiný samozřejmě bude moct spáchat trestnou činnost dle libosti a bude nepostižitelný. Já jsem zmiňoval tu slovenskou novinářku, jako když smrti uplyne rok, ta byla na Slovensku stíhána 16 let za satirickou básničku. Ta satirická básnička byla považována za útok na veřejného činitele, u nás už dneska máme úřední osobu, ale Slováci mají veřejného činitele, spáchaný verbálním způsobem. A bylo to odloženo jako pitomost a přestože tam byla překážka věci pravomocně rozsouzené, to znamená, bylo to odloženo, to trestní stíhání bylo ukončeno, tak ji stíhali dál naprosto v rozporu se slovenským právem. Až skutečně v ní vyvolali to onkologické onemocnění a až ji prostě zavraždili. Obávám se, že u nás bude něco podobného, protože samozřejmě to, co tady dělali nacisti, aby se lidi mučili a popravovali v Plecenze, jako zase jsme vzpomínali Julia Fučíka, tak budou to dělat jinak. Budou to dělat tak, že ty lidi buď se zabijou sami, anebo je umučí tím, že prostě zemřou v rámci toho trestního stíhání. Takže nemyslím si, že nás čeká cokoliv dobrého, cokoliv normálního a každý musíme počítat s tím, že nedobře dopadneme a že tato civilizace nedobře dopadne a na druhou stranu zase je naší povinností aspoň to říkat, když už nic jiného nedělám. Další věc, 11. března je v Praze na Václaváku oznámená demonstrace, kterou pořádá hnutí pro pana Reichla. A já jsem ty podpořil samozřejmě, protože jsem tvrdil, že jakákoliv občanská nespokojenost s touto vládou je dobrá, aby tato vláda viděla, že ty troje volby sice vyhrály suverénně, ale přesto je tady část lidí, kteří s ní nesouhlasí. Na druhou stranu, pane Skalický, domníváte se, že teď, když je po třech rozhodujících volbách a dopadly pro národ katastrofálně, že ještě vůbec mají tyto demonstrace šanci na úspěch, že by se něco mohlo změnit? A nebo je to křížek po funuse? No, obávám se, že to, co bylo jednoduché, jak to změnit, tak to se promrhalo, to se promarnilo. Teď to bude velice krutý, velice těžký, ale na druhou stranu jako těžko po mně chtít, abych šel jako ovce na porážku. To znamená, samozřejmě na té manifestaci budu, jo, protože ta situace je prostě šílená. Ta situace je globálně šílená. Ty loutky, které jsou nám neustále jaksi podsouvány a jak nějakým způsobem přihrávány, jsou čím dál tím méně kvalitní. Podívejte se na Ronalda Reagana, který byl herec a byl také loutkou toho Deep Stateu, ale aspoň uměl hrát a řada lidí u nás, pravicově smýšlejících, ho považuje za pravicového politika a dává ho třeba na roveň Margaret Thatcherové, která byla skutečnou političkou, na rozdíl teda od herce Ronalda Reagana, který když vypadl z role, tak byl průšvih. Že? Pak přišel třeba Barack Obama, což byl velice elegantní, vzdělaný muž, řada žen v něm viděla jakýsi idol a zase byl jenom loutkou, ale prostě byl loutkou, která měla chování, měla hezkou manželku, měla rodinu. Prostě ten image tomu divadlu byl dán. A teď ten Deep State už prostě ty loutky asi nemá, nebo nejsou lidi ochotni ty lidi hrát, nebo nejsou kvalitní loutky, tak mají to, co mají. Mají prostě dědečka, který je těžce nemocný a
o to je ta situace pro nás nebezpečnější, že prostě s ním nemůže Putin komunikovat, protože to nejde, že jo? On neví, co říká. Takže to je ta katastrofa. I u nás víceméně, viděli jsme to v covidismu, řada vědců se zaprodala, řada vědců prostě zblbla na nějakou dobu, pak zase třeba se zpamatovala. V ekonomice my nemáme ve vládě jediného normálního ekonoma. To znamená, my jdeme, jak už jsem řekl, držkou do zdi jdeme, jenom proto, že prostě ty lidi neumějí vůbec nic, anebo to, co předvádějí, je naprosto šílený. Narazil jsem na jaksi projev paní, která se jmenuje Helena Horská. Říká o sobě, že je hlavní ekonomka Raiffeisenbanka banky, že je členka NERVu a že je poradce pana Fialy pro ekonomiku. Jo? A zveřejnila článek, tato dáma v uvozovkách, na téma, že je potřeba zvýšit osobám samostatně výdělečně činným odvody. A demonstruje to na příkladu písemně, je to na Finmac peníze v článek, demonstruje to na příkladu drobného podnikatele Truhláře. Truhlář zaměstnané s drubou mzdou, to cituji, okolo 1,25 milionů korun ročně odvede na daní tolik a tak dále. A Truhlář živnostník s paušálem 80% pouze 76 tisíc za rok. To znamená, že odvede pouhých 15% co zaměstnanec. To znamená, tady ta dáma na sebe práskla, že krom toho, že radí Fialovi v oblastech ekonomiky, je imbecil. Protože ona zaprvé si myslí, že zaměstnanec Truhlář bere ročně 1,25 milionů, zma bere víc jak 100 tisíc měsíčně. Hmm. Já bych chtěl toho Truhláře vidět. Ano. A potom ona směšuje mzdu zaměstnance, který dostává na pásce tu zamnu, nebo na účet teďka, dostává peníze s výnosem podnikatele, který si ovšem musel předtím pronajmout provozovnu, koupit auto, koupit naftu, zatopit, koupit pilu, koupit hoblík, koupit šmirgl, koupit barvy, popřípadě zaplatit zaměstnance. A ona de facto tvrdí tady v tom svém článku na Finmac peníze, že to je jedno a totéž. To znamená, že jakoby ten Truhlář ty svoje výrobky vyrábí z ničeho, ze vzduchu. Jo? To znamená, jestliže máte někdo peníze v Raiffeisenbance, tak si je ukliďte, protože tato dáma, která o sobě říká, že je hlavní ekonomka Raiffeisenbank, pravděpodobně si také myslí, že peníze, které někdo vloží do Raiffeisenbanky, jsou ziskem této banky a může si s nima dělat, co chce. Jo? Může prostě utratit, protože prostě už asi nebude muset nikomu vracet. Jestliže uvažuje tímto způsobem, to je naprosto neuvěřitelné. A jestliže tohleto radí premiérovi, který o ekonomice nemá ani ánung, no tak pochopitelně musíme skončit. To prostě nejde jinak. No, my k tomu smějeme. Teďka ještě poslední, než se podívám na SMSky, poslední můj dotaz. Vy jste tady říkal, že jim docházejí loutky. Mně to spíš připadá, že tak ty globální mocnosti, ten deep state, ten nový světový řád, tak už je sám sebou tak jistý, že už přestal vybírat zkousnutelné loutky a dává tam, koho ho napadne, protože se je naprosto jistý, že se mu nemůže nic stát a že už to tady na tom světě, na té zeměkouli vyhrál. Je to vidět na naší vládě, protože tato vláda pětikolky, ta už si přestala, ale vyloženě přestala i jen hrát na demokracii. Ty už jsou jasně, tak jako jsme měli tady vládu jedné strany, tak teďka tady máme vládu jedné pětikolky. Dělají si, co chtějí, bez ohledu na ústavu, bez ohledu na zákony. A protože už jsou si jistí, že ty příští volby budou zmanipulovány tak, že to zase vyhrajou. A jestli si tohle to nemyslí i ti světoví vládci někde z pozadí. Bohužel já nemám možnost nikomu z nich zavolat a zeptat se ho, ale jako říkám, to, co se máte naprostou pravdu, že to, co se tady děje, že prostě Pekarová, Adamová, Svetrová kritizovala Babiše za to, že neoprávněně jedná ve stavu legislativní nouze, no, když tady se říkalo, že tady je pandémie a umírají lidi, a teď ona, aby odrbala důchodce, tak vyhlásí stav legislativní nouze, to je něco neuvěřitelného, to je prostě šílený. Je to šílený. Je to šílený. Oni už opravdu přestali hrát i na nějaký zdání demokracie. Ale já říkám jednu věc. Všechno to měli v rukou lidi. Lidi to zahodili. Tak teďka máme to, co jsme si zvolili.
každý stát má, nebo každý národ má takovou vládu, jakou si zaslouží. Zřejmě jsme si nic jiného nezasloužili. Tak to bylo vidět ve třech po sobě jdoucích volbách. Bohužel je to tak. No, zaplať pánbu, ještě na tom nejsme jako Ukrajinci, kteří si zvolili Zelenský. Přesně tak. My jsme si zvolili nejlepšího premiéra Ukrajiny zase. To je pravda, ale ještě tady nemáme 150 tisíc mrtvých. Ještě tady nemáme mrtví. Zatím. Tak. A díky tomu, že je dobrá zima, tak nám ani neumírají lidi doma zimou. Přesně tak. Přesně tak. Jdeme na SMSky. Zdravím a ptám se, jaké povinnosti při mobilizaci v naší zemi budou mít cizinci, kteří tu dlouhodobě žijí, a co kdyby byli vysláni naši vojáci na Ukrajinu a ti Ukrajinci, co jsou u nás zašití, tam nepůjdou? Ptá se Ivana. Co bude s Ukrajinci, co jsou u nás zašití, tak část z nich si vyrovnala svoje jaksi vztahy s ukrajinským státem. Já upřímně řečeno neznám ukrajinskou legislativu, tak dobře nevím, jestli to bylo, jestli to je úplatek, anebo jestli to je jako podle zákona prostě vyplacení se z vojenské služby, tak ty jsou tady, část z nich je tady samozřejmě už legálně s tím, že na té Ukrajině si to bylo vyřídit, to, že nenastoupí do té armády. A stálo je to peníze. Ano. Slyšel jsem od jednoho člověka asi 600 tisíc a na naše peníze. A samozřejmě část z nich, která se vyhýbá té vojenské službě, to bude záležet na českém státu, jak se k ním zachová, protože Ukrajina samozřejmě může požádat o jejich vydání a oni zde můžou požádat o azyl a mohou ho dostat, anebo také nemusí. To závisí samozřejmě, to už jsme řešili při začátku toho konfliktu, že tato vládní garnitura bude řešit problém, jestli bude mít raději Ukrajinu nebo Ukrajince. To znamená, jestli je tam pošle, anebo jestli jim ten azyl před tou válkou poskytne. Co se týče našich lidí, tak tam nevidím, říkám zatím, jako, že by někdo posílal jak si naše lidi do války na rozkaz. Pochopitelně řada nájemních jaksi žoldnéřů z České republiky tam asi bojovat bude. Šly zprávy, že už někteří se určitě nevrátí. Ale říkám, v současné době to nevidím tak, že by tam byl někdo vyslán. Maximálně jako poradce nějaký vojenský v rámci NATO nebo něco podobného, ale pochopitelně to je profesionální voják a ten musí riskovat, nebo ten musí počítat s tím, že ve své profesi riskuje a že samozřejmě tam může nějakým způsobem přijít k újmě. Co říkáte na to videa? Já jsem viděl video od pana Šafaříka, který dobrovolně se vydal cvičit nějaké té ukrajinské ostřelovače a byl z toho z těch poměrů na Ukrajině tak znechucený, že když se vrátil, tak to natočil video a teďka je za to perzekvován a já se obávám, že už je v hledáčku Národní centrály pro organizovaný zločin jako nebezpečný terorista a zločinec. A přitom on tam jel s dobrou vůlí cvičit Ukrajince a byl tak znechucen, že se o to měl nutkání se o to podělit s lidmi. Takhle, otázka samozřejmě, co s ním provedou, jestli tam jel s vědomím českých úřadů nebo bez vědomí českých úřadů. Sice prezident Zeman i Fiala slibovali, jakože nějakým způsobem ošetří beztrestnost, protože služba v cizím vojsku a služba v jaksi de facto bez zbrani v cizí zemi není u nás jako beztrestná. Ale a samozřejmě můžu se mu pomstit tím, že mu tu beztrestnost neposkytnou, protože on de facto se doznal, co na té Ukrajině dělal. To samozřejmě to riziko nese, pravděpodobně se poradil s právníkem, anebo si to nějak ošetřil, anebo už tu beztrestnost má zajištěnu. A potom to řekl, to opravdu nevím, já toho člověka neznám, ale to, co pan Šafařík řekl do toho videa, to víceméně asi všichni víme, akorát je to dobré, že to řekl zaprvé pro ty, kteří to nevědí a víceméně nám potvrdil, co víme o té situaci na té Ukrajině. Jinak ti lidé, kteří snad nechali se to profláklo a kteří odešli bojovat do řad těch opolčenců, tak co vím, tak dva už jsou odsouzení, okolo 20 let dostali. Ale oni tady nejsou, oni se sem nevrátí, jo?
Takhle, samozřejmě, tam je základní problém v tom, že trošičku opět vidím ten náš právní systém jako křivý z toho důvodu, že oni sloužili v cizím vojsku. Zma oni měli být stíháni po případě trestání za to, že bez svolení prezidenta republiky sloužili v cizím vojsku, ale nikoli za terorismus, kterého se nedopustili. Navíc samozřejmě definice terorismu, když vezmeme ať už definici terorismu podle našeho ministerstva vnitra, nebo definici terorismu podle OSN, tak to rozhodně není účast v občanské válce. Tak jdeme na další dotaz. Zdravím vás, pány. Co říkáte v Plzni diskotéce Bandera a vlajce Azovu? Píše Láďa. To je ta, tam byla party ukrajinská v té Plzni, aspoň jak jsem se dozvěděl, která byla nazvaná Bandera party. A byly tam vlajky Azova, byly tam portréty Bandery a tak dále. Tak co na to říkáte, pane Skalický? Já jsem si, když jsem to dostal poprvé, tak jsem si myslel, že to je další provokace, stejně jako provokace byla použita proti paní senátorce Zvěrtek Hamplové, kdy někdo spadělal jakési vyhlášení hygienické služby a ono bylo spadělané dost špatně, takže pravděpodobně některý z jejich asistentů to šířil a ona teďka samozřejmě se dostala do problému, protože právě proto jí to asi bylo uděláno, právě proto to bylo vytvořeno, aby jí to bylo podsunuto, aby víceméně mohla být odhalena v uvozovkách jako dezinformátorka a samozřejmě kvůli tomu skandalizována. Takže jsem si myslel, že to je něco podobného, no ale nakonec prověřoval jsem dál a zjistil jsem, že to ověřovala jedna funkcionářka komunistické strany a že to potvrzuje. To znamená, že to je skutečně fakt, že komunikovala, je to dokonce na Facebooku, na jejich stránkách, na stránkách komunistické strany Čech a Moravy, že komunikovala s tím klubem, který to organizoval, a že ten klub jí potvrdil, že k organizaci té akce došlo a že to bylo jaksi výlučně určeno pro ukrajinské občany, že pro české občany ten klub pořádá svoje věci a tady v tomto případě došlo pouze k pronájmu prostor ze strany toho provozovatele toho klubu a že to byla věc ukrajinská. Samozřejmě, jestliže k tomu opravdu došlo, tak vidím jaksi velké pochybení a porušení zákona ze strany orgánů činných v trestním řízení České republiky, ať už státního zastupitelství v Plzni, nebo policie České republiky, krajského ředitelství v Plzni, že nesasáhla, protože tam došlo tím pádem propagaci fašismu, což je u nás trestný čin. Takže opět dluh a opět jaksi schromnutí našeho právního státu až pomalu do bezvědomí s tím, že tady někdo toto může provozovat. Ale ono to není všechno. Já tady mám další SMSku, která se týká něčeho podobného, tentokrát v Praze. Já ji přečtu celou. Dobrý večer. Jak je možné, že u nás veřejně Ukrajinci propagují nacismus, pořádají Bandera party a policie České republiky a státní zastupitelství naprosto nekonají? Zákon, který to řešil, jako trestný čin už neplatí. Ten se přeci musí vztahovat i na cizince. Na naše blbce někde v hospodě jezdila urna a ty z Václaváku i jinde vysílá televize a podpořil ji i soudruh Pavel. Je to neuvěřitelné. Vrátí se ještě do České republiky někdy právo? Ptá se Jirka z Pardubic. No, obávám se, že ne, protože jestliže bude dosazen teďka ústavní soud, tak asi budou vybráni ústavní soudci, aby to právo tady nebylo. Máme třeba krásný případ, teďka iDnes informoval o tom, že Zelenský označil 10. horskou brigádu čestným titulem ano. Edelweiss, ano. A samozřejmě nejdřív to uvedli popravdě, pak to překroutili, že jaksi je to náhoda, že to je Edelweiss, byť ta rostlina samozřejmě na Ukrajině neroste, ukrajinskou národní květinou je slunečnice, nikoliv alpská protěž, co by tam dělala. Alpská protěž byla víceméně květinou vybranou pro označení horských myslivců Rakousko-Uherska. A potom teda Rakouska v rámci Anschlussu potom působili v rámci Wehrmachtu a jednotek SS.
Co se týče té skupiny Edelweiss, tak se jednalo o speciální skupinu protipartizánskou, která působila při potlačování Slovenského národního povstání. Je tam řada vypálených vesnic, je tam řada umučených civilních obyvatel, jsou to váleční zločinci. A pochopitelně, protože Ukrajincům se asi toto nějakým způsobem líbí a chtějí pokračovat v těch tradicích, tak právě zjevně na památku těch nacistických zločinců dostala tato horská brigáda tento v uvozovkách, hodně velkých uvozovkách, čestný titul. Já jsem se díval na seznam vyznamenaných řádem Bílého lva prezidentem Zemanem v roce 2022, je to 8 lidí. Zelenský je jedním z nich a potom je tam 7 lidí, kteří byli vyznamenáni in memoriam a jsou to protifašističtí bojovníci, ať už ti, kteří padli v boji, nebo kteří tu válku přežili a zemřeli později ve stáří. To znamená, jestliže pan prezident Zeman vyznamenával, tak by se ale neměl chovat tak, jak by se měla chovat Česká televize, aby mělo zpravodajství vyvážené, to znamená, aby víceméně část dostali čeští vlastenci a část dostali jak nějaký propagátor fašismu. A ať už pan prezident Zeman ve zbývajících dnech, které mu zbývají ve funkci, nebo nový prezident Petr Pavel, by pro boha tomu Zelenskému, já neříkám, že by měl být tady stíhán za propagaci fašismu, která je naprosto zjevná, ale aspoň toho Bílého lva by měl za tohle sto pro boha sebrat. Jo? A samozřejmě ty naše orgány činné v trestním řízení jak si by měli najít v sobě tu statečnost, že by měli měřit stejným metrem, to znamená hajlující opilec v restauraci je-li stíhán, no dobře, možná by byla facka lepší, ale náš trestní řád jak si facku jako trest nezná, to znamená, dejme tomu, ať je teda stíhán, byť je to blb, ale tyto jaksi propagátoři fašismu programoví musí být prostě stíhání jednoznačně, protože propagace fašismu je prostě trestná, je mi to líto. Pane Skalický, a teď si představte, co mi včera psal nebo volal, já už teďka nevím, do pořadu na dopisy posluchačů, jeden náš posluchač, který je důchodce 70 let, a s kamarády šli do hospody, které dneska v podstatě umírají na ubítě, a oni se tam bavili o Svobodném rádiu a o tom, co si tady povídáme. A ten hospodský, když to slyšel, tak je tyhle ty důchodce z té hospody vyhodil. Že se tam tyhle ty řeší o Svobodném rádiu a o tom, co se tady na Svobodném rádiu mluví, že se u něj v hospodě mluvit nebudou. Já jsem si tak vzpomněl na Brečnajdra, na Haškova Švejka a vzpomněl jsem si na dobu okupace, kdy se hospodský báli jakékoliv názorům proti okupační mocnosti, protože nevěděli, zdali to nejsou provokatéři. Vracíme se zpátky, pane Skalický. Je to hrozné. Já s váma plně souhlasím, ale v tomto případě bych spíš viděl, že hospodský je jenom idiot. Ale je. Pochopitelně já se domnívám, že nejlepší trestem je, že teda samozřejmě hospodskýmu nebudou nechávat peníze, takže chtělo by to samozřejmě tuhle zkušenost, aby ty důchodci rozšířili po obci a tomu hospodskýmu prostě zbědou pouze ti, kteří si jsou poplatní tomuto režimu, té hrůzovládě a samozřejmě tento hospodský nepochybně pocítí i případné to zvýšení odvodů osob samostatně výdělečně činných, takže bude moct projevovat dále vděčnost a odvádět více a více peněz stále menšího zisku. Jeho problém. Je to, já jsem to říkal tomu člověku, tomu pánovi, no tak já osobně bych do této hospody už nikdy v životě nevkročil. No ne, tak on samozřejmě, jestliže ta hospoda, většina hospod má nějaké problémy drobné, třeba s nějakými dodržováním nějakých hygienických norem, tak lze upozornit hygienu, aby na ty nedostatky, o kterých většinou ty hosti nějakým způsobem vědí, když je to na menší obci, tak se ví, že třeba nedodržuje nějaké lhuty na schlazení nebo něco podobného a lze mu různým způsobem poděkovat. Ano, ano.
Tak jdeme na další dotazy. Dobrý večer panu Skalickému i vám, pane Vladimíre, i posluchačům. Otázka. Když hovoříte o tom, že se nerodí děti a vidíme to všichni, jak ubývá lidí, tak proč vláda argumentuje, že valorizaci důchodcům nemůže vyplatit v plné výši, protože by nebylo na další generaci důchodců? A kolik nás vlastně chtějí všeobecně zlikvidovat, aby s tím už přestali? Děkuji za názor a pěkný večer, píše Mirek Vaněk. Já si myslím, že ta strategie jaksi nevzniká v této garnituře. Tato garnitura je prostě podle mého názoru loutková a plní úkoly, stejně tak jako plní úkoly v Německu, plní úkoly v zemích Beneluxu, ve Francii a tak dále. Takže oni prostě dostanou nějaké notičky a podle těch jedou. Co se týče té situace s důchodovým účtem, tak pochopitelně tam ten problém je dlouhodobě nějakým způsobem ty náklady na důchody, protože nebyla provedena žádná důchodová reforma, ty náklady na důchody rostou. Upřímně řečeno, důchody by se nemusely valorizovat, kdyby tady nebyla naprosto zhoubná ekonomická politika už za Babišovy, ještě předchozí vlády a této vlády, a kdyby tady nedošlo k té šílené inflaci. To znamená, stačilo nějakým způsobem se chovat normálně, stačilo nevyhazovat peníze, stačilo je prostě nepromrhávat, mít relativně vyrovnaný rozpočet, tak jak tady byl asi do roku 2019 za Babiše, který se choval docela normálně až do té covidové katastrofy, kdy mu to vyhazování bylo zřejmě nějakým způsobem také nařízeno. A kdybychom tady vydrželi v té lajně v toho roku 2019 a dál, tak by žádný problém s důchody nebyl, protože pochopitelně by se nemuseli navyšovat, nemuseli by se valorizovat, protože bychom měli 2% inflaci a žili bychom spokojeně. To říkám, je to jedno selhání, generuje selhání další a další. A do toho samozřejmě to navyšování výdajů na zbraně, na ty hračky, plus samozřejmě výdaje, které jsou spojeny s Ukrajinou a budoucí výdaje, které budou spojeny s Ukrajinou, to je ta záruka za ten dluh, který bez rizika poskytují banky Ukrajině. My budeme platit úroky a my budeme nakonec platit tu jistinu, protože ta Ukrajina nezaplatí vůbec nic, ta Ukrajina není schopna nic platit, to všichni vědí. Ví to i agentura Fitch, která označila jaksi bonitu Ukrajiny CC, to znamená ztrátový úvěr prakticky. A víceméně tím, že se teda saturují výrobci zbraní, saturuje se kde kdo, saturují se výrobci ještě za Babišovy vlády těch takzvaných vakcín, to znamená toho covid podvodu, pokusných látek. Takže prostě peníze posíláme do celého světa, saturujeme celý svět, platíme celý svět a samozřejmě nemáme na vlastní důchodce a nemáme na vlastní děti. Přesně tak. A víte, co je největší paradox? Když Okamura interpeloval vládu a ta tam nebyla přítomná kvůli tomu, že si zvýšila mzdy a soudcům a zároveň ale tím, že si to udělala u sebe, u volených zástupců, tak zvyšovala odměny všem voleným zástupcům ve všech obcích a městech. Takže ten nárůst je strašně moc desítek miliard. Tak když Okamura přeptal, proč si neakceptovali návrh SPD na zmrazení platů politiků a soudců na toto volební období, tak paní Pekary Adamová mu řekla, no my jsme to museli udělat, protože takový je zákon. A ten zákon tady platil a platí. Jenomže stejný zákon platil a zatím ještě platí i o povinné valorizaci důchodů. Jenomže to paní Pekary Adamové nevadí, a podala návrh vláda, a ona s tím souhlasí, jako předsedkyně TOPky, aby se zákon novelizoval a důchodci se okradli. U sebe to nepodala. Samozřejmě to prostě, tak jak to vidíme v postihu propagace fašismu, že někdo se postihuje
a někdo se nechává, daleko závažnější problém se nechává být, tak to vidíme i tady v těch výdajích, kdy svoje peníze samozřejmě si chráním a nenechám si na ně šahnout a odrbu kohokoliv jiného bez uzardění. Je mi to úplně jedno. My jsme jaksi v presu to, že samozřejmě ten globální organizovaný zločin si dosazuje svoje loutky a ta špatná kvalita těch loutek samozřejmě způsobuje tyhle hrůzy. Takže my jsme tady v nástupu jakési idiokracie, že ani tohle jim třeba nepřipadá blbý. Jo? Že prostě oni nepochopí, že to je blbě, že to je blbý a že tím třeba ztratí ten politický kapitál a budou mít třeba problémy při těch dalších volbách, že skutečně třeba to těm lidem nějakým způsobem dojde a ono těch důchodců zase není úplně málo. Takže uvidíme, no, ale prostě říkám, jsme v období nástupu idiokracie. Vzpomněl jsem si na film z roku 2006, americký teda, jmenuje se to Absurdistan, ale jinak v originále to bylo jako Idiokracie, nebo to. Takže doporučuji stáhnout a podívat se na to prostě, jak ta budoucnost může vypadat naše. Je to tak. Já bych jenom řekl ještě jednu věc. Oni totiž vymírají, důchodci vymírají, generace lidí, kteří měli ještě z učení z doby školní docházky, a to ve všech směrech, ve všech úrovních, tak měli ještě naučeno analytické myšlení. To znamená, že si dokázali vzít papír, teďka to řeknu obrazně, a napsat si čáru nalevo pro, na druhou stranu proti a posuzovat, co je výhodnější. A ti tehdy před 10 nebo 12 lety už, když byl u moci Sobotka, tak si nechal udělat mezi lidmi tajně tu výzkum o tom, jak lidi chtějí nebo nechtějí být v Evropské unii. A tenkrát mi to říkal poslanec Stanislav Huml, teď už to můžu říct, je neboštíkem, vzal to velmi zkrátka a to nevím, jestli byl očkovaný a nevím ani na co zemřel, ale zemřel mladý. Tak ten mi říkal, že byl pan Sobotka totálně zaražený a vyděšený, protože v tom neskresleném výzkumu 87% lidí bylo proti Evropské unii. Za těch 12 let řada těch lidí starších, kteří dokázali si to spočítat, tak zemřeli. Nastoupili mladí mileniálové, kteří už mají totálně vymytý mozky. Takže dneska, když by se konalo referendum o vystoupení z Evropské unie, tak pokud by tam vůbec přišlo zákonných 51% oprávněných voličů, a nechápu proč, když třeba u voleb do Senátu stačí 13% a senátor je platnej, tak že by stejně to referendum dopadlo špatně, protože jen pro vystoupení z Evropské unie teď už bylo, aspoň podle toho, co jsem se dočetl, jestli to bylo zkreslené, nevím, bylo jenom 46% nebo 47% lidí, protože ti staří vymřeli. No jo, jenomže ona, ta Evropská unie, tady způsobí oběti na životech. Tady budou lidi mrznout, umírat, nejezdit, snížení úrovně, životní úrovně, snížení výdělkových možností. To jsou ty, ať už jsou to ty F-plyny, ať jsou to auta, ať je to obecně to psychopatický oteplovačský náboženství, který se cpe do všeho, jakýsi pláštík pro to zničení té naší civilizace, které je děláno úmyslně. Ať je to příliv těch vetřelců, který nějakým způsobem nutí prostě nějakým způsobem tady vyměňovat osídlení, vyměňovat obyvatelstvo. Takže já si myslím, že to na ty lidi nějakým způsobem dopadne. A třeba rozhodně asi nemusíme mít, americké školství není dojavidový jaký a ty Američani samozřejmě nepatří asi mezi nejchytřejší. Nicméně třeba to dění, co se děje v Americe, zejména třeba v těch jižních státech, směřuje k tomu střetu, který tam bude, že ti rozumní Američané nějakým způsobem povstanou a může tam dojít i k nějakému krveprolití nebo k nějakým takovýmhle střetům a s tím je potřeba počítat i tady, že ti lidé, na které ta
ta bota toho zla dopadne jako plnou vahou, takže nějakým způsobem se prostě budou snažit ozvat a budou se snažit o to svoje rvát. Jo? To, asi si nenechají úplně všichni prostě nakálet na hlavu. Tady skutečně docházíme k naprostým zvrácenostem. Teďka jsem viděl status nějaké paní, která se jmenuje Veronika Sedláčková, dělá redaktorku v Českém rozhlasu, dřív byla v České televizi a na Nově a je to všechno možný. A ta napsala, je na čase svrhnout z oltáře posvátnou krávu nedotknutelnosti soukromého majetku a volné ruky trhu a začít pracovat na politikách, které akcentují solidaritu a společenskou soudržnost. Regulovat ve prospěch většiny neznamená krást. Společenská shoda je víc než ideologie, to znamená, ona skutečně chce, propaguje to zničení střední třídy, to má rozkradení majetku střední třídy a ožebračení všech. Proto taky my tady čelíme nejvíc útoku na střední třídu, protože střední třída jsou lidi, kteří jsou schopni ještě přemýšlet a které jim vadí, když o něco přicházejí. To znamená, vadí, když přijdou o bydlení, vadí, když přijdou o auto, vadí, když přijdou o možnost vzdělávat svoje děti na škole, kterou asi jim pro ně vybrali. To znamená, a ozvou se a budou politicky aktivní. A proto tato střední třída musí být zlikvidována, ožebračena, zničena, aby prostě měli jedinou starost, a to je ten chleba. Ale i ten, i ty, kteří už jsou úplně vyřízení, kteří jsou zadlužení, tak i ti se samozřejmě někdy můžou zvednout a mohou být někdy tomu režimu nebezpeční. Jo. Takže jako... Proto to je proti té střední třídě. Máme tady, pane Skalický, telefonát. Dobrý večer, teď už můžete hovořit. Dobrý večer, pane Kapál a váš host. Prosím vás, no já nevím, jestli se toho týká, ale chtěl bych vám něco jako říct a přečíst. Když jsem byl na vojně v roce 77, posluchač Jaroslav, jo, z Moravy, vy mě znáte určitě, si pamatujete občas. Jo, povídejte rychle, protože mám málo času. No, tak jsem byl v Janovicích, byl jsem suprák. Když tam přišli z východu peškaři jako mladí, jako svazáci, jo, jako peška, vyslechl jsem rozhovor, že když splní nějaký úkol, tak dostanou vycházky mezi civilisty. Ale odpověď byla, že je bojová pohotovost. Tak nic. Já jsem jim řekl, ať se na to vybodnou. Někdo to řekl podporučíkovi Politrukovi, Karlu Kratochvílovi. On byl určitě z Moravy, protože jsem ho potkával v Brně, když jsem jezdil do Prahy jako do metrostavu. A ten Politruk Karel Kratochvíl, zhruba je 66 teď za pár dní, tak no, o něco mě starší, o takých 5-7 roků. A ten mě před celým praporem na nástupišti tak seřval, že jestli uslyší jediné slovo, tak mě nechá zavřít až černám. Do konce vojny jsem měl sevřený zadek strachy. Děkuju a poslouchám. Díky, neskle. Tak to byl jenom Já. Přípodotek, pane Skalický, k tomu, že nám bude dělat pro ní mámu Politručka. Já samozřejmě z toho jako radost nemám. Na druhou stranu naděje umírá poslední a vždycky máme ten zářný příklad Wesleyho Clarka, což byl kandidát amerického prezidenta a taky teda neuvěřitelný vejlupek, který nějakým způsobem se podílel na agresi proti Jugoslávii a byl to jeden z nejvyšších velitelů americké armády. A pak přišel rok, tuším, 2004 nebo kdy a vyšlo video, který se jmenuje Seven Countries, sedm zemí a může si ho každý pustit, oni vždycky smažou a se to pustějí, kdy sice ten člověk neví, nezná pravidla té hry, to znamená, on neví, že existuje nějaký deep state nebo něco podobného, on to považuje za půjč uvnitř Spojených států amerických a uvnitř vedení. A víceméně odkrývá tu americkou agresivní politiku a ty americké zločiny. To znamená, pořád ještě máme možná malou nějakou, nevím, naději, že prostě nový prezident řekne, že je prezidentem České republiky a začne se chovat jako prezident České republiky ve prospěch občanů České republiky. Nevím, kdyby to udělal, tak samozřejmě tu podporu
přes veškerou minulost asi získá a ti, kteří ho volili, asi ho nezatratí a ti, kteří ho nevolili, tak ty asi by prostě nějakým způsobem bylo možné, aby ten národ nějakým způsobem sjednotil, ale to musíme nechat na něm, jak se rozhodne a jak nějakým způsobem komu bude sloužit, jestli bude sloužit této zemi, anebo jestli bude sloužit těm, kteří ho do té funkce dosadili. Tak já bych si vsadil na to druhou možnost. Ale... Jasně, ale já vždycky si vzpomenu na toho generála Wesleyho Clarka, který tam kandidoval na nejvyšší funkci ve Spojených státech a přesto prostě to video Seven Countries je k dispozici doteďka na sítích. Na rozdíl od nás, tak tam přece jenom mají ve Spojených státech svobodu slova a nejsou za názory a za různé vzkazy na sociálních sítích, tak nejsou zavíráni a trestáni jako tady u nás. Jo, ano, takže... tam existuje ještě první dodatek ústavy, který ano. To garantuje a prakticky sice demokraté slibovali, že když se ujmou moci, tak to okamžitě zlikvidují, ale zatím se jim to nepodařilo a s ohledem na rozložení sil po posledních volbách se jim to už asi nepodaří. Poslední dotaz, no možná předposlední, tady nám píše ještě jednou Jirka z Pardubice. Ještě mi dovolte, zažíval jsem braná cvičení. Dobu, kdy každý občan měl garantovanou ochranou masku, kojenek, cvak. V podnicích i městech byly funkční kryty. Státní zásoby potravin, léčiv a tak dále na 2 roky a tak dále. Svoloč nás stáhne do války, ale nic z toho se neobnovuje. Švýcarsko má atomové kryty pro 114% obyvatel. My takřka nic. O tom se také absolutně nemluví. To si také nikdo neuvědomuje. Jirka z Pardubic. A já bych jenom dodal, že já jsem 16 let dělal zprávu jednoho velikánského obchodního kompletu, kde mimo jiné, původně bylo to v Praze na Žižkově, tedy spíš u toho, u Jarova na Chmelnici, tak tam původně byl protiatomový kompletně vybavený kryt, že když to ta firma, které jsem to tam potom spravoval, koupila v roce 95, tak tam byly ještě ty plynové masky, ty vaky, byly tam atombordely, bylo to tam všechno takhle složené. Samozřejmě na dotaz na Praze, na radnici, jestli se to musí zachovat a jestli na to bude radnice přispívat do soukromého subjektu, po objektu, tak řekla, zlikvidujte to, nebudeme na to přispívat. Dnes ten protiatomový kryt je zrušen a jsou tam sklady. To je jenom moje osobní zkušenost. Když přišel Hitler, tak samozřejmě měl špatný plány s českým národem, ale po dobu války potřeboval český národ jako pracovní sílu. To znamená to konečné řešení tady toho prostoru, to poněmčení, vyvraždění, vystěhování, to odkládal až na dobu po konečné vítězství, až nebude ten český národ potřebovat. Když přišla ta komunistická totalita, ten diktát z Moskvy od Stalina, tak ten bolševik potřeboval českou pracovní sílu, potřeboval někdo, aby někdo dělal. Já se zeptám, potřebuje dneska někdo ty lidi? No nepotřebuje, už od 30. let minulého století tady existuje spis jakéhosi hraběte, který měl asi 8 občanství, Kalergi Kudenhove, mimochodem byl taky i českým občanem, který psal, že je potřeba obyvatelstvo Evropy vyměnit. A na tom se pracuje. Tak, to znamená, proč dělat protiatomový kryty, přesně proč tak. Dělat zásoby potravin, proč chránit. Přesně tak. Nic, je to, já můžu ještě jednu věc na závěr. Ano, povídejte. My jsme se hodně bavili o víceméně o vývoji myšlení našich obyvatel. O tom, jak umírají ti, kteří si to uměli spočítat a nastupují ti, kteří jsou vymydlení, nevzdělaní, nebo jsou nějakým způsobem již modifikováni k tomu, aby byli těmi otroky. Existuje ještě furt dneska, když se na to podíváte, můžete si to stáhnout, existuje ještě furt dneska na YouTube nebo na archivu České televize, takže odkazuji zde na mainstream. Film, který se jmenuje
Propaganda, pomlčka, továrna na souhlas. Je to asi hodinový pořad. Je převzatý ze Spojených států, je česky nadabovaný, hovoří o poměrech ve Spojených státech před první a druhou světovou válkou a o jaksi marketingových tazích na třeba prodej výrobků. A hodně může pomoci přitom pochopit, co se s náma třeba děje teď, jak ty mediální žumpy chrlí na nás ty kubíky a kubíky z plašků v podobě vymývání mozku ohledně ať už toho definitivního likvidačního oteplovačského náboženství nebo té nešťastné a tragické války na Ukrajině a podobných věcí. Hovořím tady o tom, to znamená, je možný, že ten film zmizí. Ale když to uděláte teď, tak ještě ten cenzor asi nebude tak rychlý. Zkuste se na to podívat, zkuste si ho stáhnout a zkuste ho poslat kámošům, známým, prostě nějakým způsobem ho rozšířit, kam je to produkce České televize, není to žádnej, nic podvratného, nic prostě z Číny nebo z Ruska, je to prostě film České televize převzatý ze Spojených států o tom, jak se zmrzačí mozek. A to se nám tady děje. Přesně tak, ano. Já ten film neznám, ale pokusím se říct Martinovi, aby to stáhnul. Ano. Jak jste říkal, že se to jmenuje? Jmenuje se to Propaganda, pomlčka, továrna na souhlas. Propaganda, pomlčka, továrna na souhlas. Píšu si to tady. A je to děkuju. Česká televize, tuším 2019. Děkuju. Pane Skalický, díky za tuto inspiraci, díky za to, že jste si na nás udělal čas a díky za to, že jste nám tady vysvětlil spoustu věcí, které jsme vysvětlit potřebovali. Teďka už nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit a ještě jednou poděkovat a přeju dobrou noc. Já vám děkuji za pozvání, posluchačům za trpělivost a všem za důvěru. A přeji dobrou noc. Takže vážení přátelé, to bylo dnešní povídání se skvělým panem Janem Skalickým. A zítra od 19 hodin tady bude ve studiu tentokrát europoslanec Ivan David a mimo jiné si budu s ním povídat i o tom, jak platí to hlasování a zdržení se v Evropském parlamentu na rozdíl od normálního světa mimo Evropský parlament, jak mi volal tenkrát ten jeden posluchač, který si myslí, že je chytrý a přitom vůbec nic neví, tak on to tady řekne pan doktor David z vlastní zkušenosti. No a můžete se už těšit na analýzu války na Ukrajině na čtvrtek od vojenského experta. On si nepřeje, abych říkal jeho hodnost, tak to říkat nebudu, Jaroslava Števce. Takže to je taková inzerce na zítřejší a pozítřejší pořady. No a ode mě je to dneska vše, přeju vám dobrou noc a ať se vám další pořady Svobodného rádia líbí.